Milí studenti, v tuto chvíli je před námi další z metod pro dimenzování pohonu, a to metoda ekvivalentního momentu. Pro její pochopení potřebujeme znát metodu ekvivalentních ztrát. Zkusme si ji tedy připomenout. Beru modrou barvu a udělejme vsuvku. Napišme si metodu ekvivalentních ztrát v krátkosti. Tato metoda vychází ze srovnání vlastně střední hodnoty ztrát a ztrát jmenovitých, čili říká nám, že stroj vyhoví, pokud střední hodnota ztrát v našem pohonu bude menší nebo rovná, než jsou ztráty jmenovité. Tady bych udělal ještě takovou poznámku. Toto platí pro cizí chlazení. Pro vlastní chlazení je ta střední hodnota ztrát vlastně korigovaná a je tam upravený jmenovatel toho zlomku. Takže tolik asi základ této metody. Má nějaké výhody, nějaké nevýhody, takže její velikou výhodou je přesnost a velikou nevýhodou je obtížné zjištění časového průběhu ztrát. Tak. A právě tu poslední nevýhodu odstraňuje metoda ekvivalentního momentu. Uvědomme si, že vlastně velmi často známe, nebo jsme schopni zjistit průběh zatěžovacího momentu v tom našem pohonu. Takže my jsme schopni spočítat zatěžovací moment a ten tedy vynést do grafu v závislosti na čase. Já zde opět uvedu nějaký modelový příklad. Byly by to ty tři části cyklu. Zde by byla perioda T a poté by se celý děj opakoval. Milí studenti, jak tedy přejít od momentu ke ztrátám? Všimněte si, že té základní myšlenky se musíme držet. To znamená, musíme se dobrat ke ztrátám v pohonu. Ale je před námi otázka, jak na to. Takže položme si tedy otázku, já ji napíšu sem. Jak souvisí moment stroje a ztráty ve stroji? Tato otázka není vůbec jednoduchá. My ji budeme řešit s řadou jaksi zjednodušujících faktorů, a bude platit jenom, a závěry budou platit jenom tedy poměrně omezeně. Já zde ukážu příklad na nejtypičtějším stroji, který je vhodný pro výklad. A tím je stroj stejnosměrný cizebuzený. Takže uvažujme náš stejnosměrný cizebuzený stroj, o kterém už něco víme. A ten má tedy kotevní obvod a pak má obvod budící. Tak. A udělejme si rozbor těchto ztrát ve stroji. Tak, jaké máme ztráty ve stroji celkem? Určitě víte, že tam budou ztráty džaulovy, ty jsou dominantní. To znamená, průchodem proudu tady v té kotvě vznikají džaulovy ztráty, a ty tvoří zpravidla okolo 60 až 80% celkových ztrát. Takže já sem napíšu, že jsou dominantní. Pak tu máme ještě nějaké ztráty další. Jaké to jsou? Tak, budu je psát vedle. Rozhodně to budou ztráty mechanické. Ty budou teda způsobené vlastně otáčením rotoru v nedokonalých ložiskách. Mohli bychom sem přičíst i ztráty ventilační, pokud stroj má na hřídeli ventilátor. A rozhodně zde máme ztráty hysterezní.
Možná se divíte, kde se u stejnosměrného stroje berou, ale věřte tomu, že tam jsou, protože buzení vyvolává vlastně stacionární magnetické pole a ve stacionárním magnetickém poli se otáčí rotor. Takže, milí studenti, uvědomte si, že vlastně přímo do těch cívek rotorového vynutí se indukuje střídavé napětí, jde tedy o střídavý magnetický obvod díky tomu otáčení rotoru a proud je teprve mechanicky usměrňovaný tím komutátorem. Tak, toto by byly asi základní typy ztrát, které máme. No a zase udělejme nějaké zjednodušení. Podívejme se, na čem tyto ztráty závisí. Tak tyto ztráty by rozhodně závisely na úhlové rychlosti, hysterezní ztráty by ještě závisely určitě na velikosti tohoto magnetického budícího toku, ale tyto všechny rozbory jsou příliš složité, takže já tyto ztráty dám do jedné skupiny a řeknu, že jsou konstantní. Takže budu je značit delta P0 a budu je brát jako jakousi konstantu. O džaulových ztrátách se to říct nedá. Džaulovy ztráty, jak už víte, tak vznikají na odporu vynutí, čili ty jsou určitě závislé na zatížení stroje a tyto ztráty se tedy počítají u jednofázového vynutí jako RAIA kvadrát, čili můžete říct, že jsou úměrné kvadrátu kotevního proudu, ale teďko, milí studenti, si uvědomme, že tady máme vlastně moment a moment je K, Fi, I. Takhle. A tady vidíte, že vlastně u toho stroje je moment přímo úměrný kotevnímu proudu. Pro tuto jednoduchou závislost jsem si také vybral ten stroj cize buzený. Takže můžu říct, že tyto ztráty nejenže jsou úměrné kvadrátu proudu, ale jsou úměrné dokonce kvadrátu zatěžovacího momentu. Protože moment je úměrný proudu. Tak, teď se na to určitě díváte, přemýšlíte a hledáte předpoklad, za kterého to je splněno. Tak, kdy bude moment úměrný proudu? Bude úměrný tehdy, když to K Fi bude skutečně konstanta. A dostáváme se k jedné důležité věci. Naše další úvahy budou vyžadovat vlastně, aby mezi momentem a proudem byla přímá úměra, čili aby K Fi bylo konstantní. U strojů, které mají buzení permanentními magnety, to je samozřejmě zajištěné. Ale tady, u tohoto stroje, který má budící vynutí, to samozřejmě není. A musíme tedy zajistit vlastně jmenovitý budící tok. To znamená, sem musíme pustit jmenovitý budící proud a držet ho po celou dobu tedy toho našeho cyklu konstantní. Takže přicházíme na další velmi důležitou věc. Naše úvahy, které provedeme, budou správné, pokud stroj po celou dobu toho pracovního cyklu pracuje se jmenovitým magnetickým tokem. Takže stroj pracuje po celou dobu cyklu. Asi tady bychom udělali výjimku, pokud je někde vypnutý, to bychom ho samozřejmě nenabuzovali po celou dobu cyklu, se jmenovitým magnetickým tokem. Tak, u toho stroje cize buzeného je to jasné, to je učebnicový příklad. Kdy to je ale splněno u stroje asynchronního? Tam si, milí studenti, uvědomte, že vlastně asynchronní stroj je magnetovaný svým magnetizačním proudem a tam musí být tedy splněná podmínka U ku F rovno konstantě, čili vlastně měnič musí pracovat jakoby v té lineární části charakteristiky. Ano, takže u stejnosměrných strojů musí být tedy jejich magnetizační proud roven proudu jmenovitému. U asynchronních strojů musí být magnetizační proud roven jmenovitému magnetizačnímu proudu, no ale ten na štítku samozřejmě nemáme, takže musíme spoléhat na to, že vlastně U ku F se rovná UN ku FN.
Tak, tyto předpoklady jsme splnili a můžeme tedy Joulovy ztráty brát, že jsou úměrné kvadrátu momentu a zbylé ztráty bereme jako konstantní. No, takže ještě jednou si celkové ztráty přepišme. Delta P se rovná delta P Joulovi, ale to je nějaká konstanta krát M na druhou. Tuto konstantu nebudu dále počítat, rozhodně to není strojová konstanta stejnosměrného stroje. Tady pouze vyjadřuji přímou úměru Joulových ztrát na kvadrátu zatěžovacího momentu. A pak máme ztráty ostatní, které bereme, jako by byly konstantní. Takže představme si, že jsme takto vyjádřili ztráty ve stroji. No a podívejme se, jak se budou počítat ztráty, jak se bude počítat střední hodnota ztrát. Takže my víme, že u stroje s cizím chlazením jsou vlastně ekvivalentní ztráty rovný střední hodnotě ztrát a to se rovná delta P1 T1 plus delta P2 T2 plus a tak dále až delta PN TN lomeno T1 plus T2 plus a tak dále až TN. Tak. A v tuto chvíli vlastně za ty ztráty pouze dosaďme. Takže delta P1 se bude rovnat K krát M1 na druhou plus delta P0. Delta P2 se bude počítat podobně, ale tentokrát z momentu ve druhé části cyklu. Abych tedy připomenul, tak zde mám vlastně M1, zde mám T1, M2, T2, M3, T3. Takže vezměme si moment ve druhé části cyklu. Saďme. Tady bude K krát M2 na druhou plus delta P0. Udělejme to až do posledního delta Pn. Takže tady bude K krát Mn na druhou plus delta P0. Tak, vidíte, že se nám ten vzoreček malinko zkomplikuje, ale pořád to zůstává zlomek a pořád jsme vlastně v poměrně jednoduché matematice. Budu tedy pokračovat do spod. Tak, jmenovatel nám zůstal, takže ten vyřešíme velmi jednoduše. T1 plus T2 plus a tak dále až Tn. A za delta P1 dosadím K krát M1 na druhou plus delta P0. Tak, musím vynásobit T1 plus za delta P2 opět dosadím K krát M2 na druhou plus delta P0. Vynásobím T2 plus a tak dále, až zde bych měl K krát Mn na druhou plus delta P0. No, vidíte, že asi je to komplikované, ale nehledejme v tom těžkost. Můžeme si pomoct například distributivním zákonem, takže tyto závorky bychom takto roznásobili. Určitě si to dovedete představit. Dále už to značit nebudu. No a jaký bude závěr? Trošku přeházíme pořadí sčítanců a přijdeme na následující. Já se teď vrátím trošku zpátky. A opišme si tedy zlomek. Jmenovatel zůstává stále stejný. A v čitateli máme K
kráte M1 na druhou, kráte T1 plus, teďko malinko přeskočím to delta P0 a T1, ale půjdu na druhou závorku. K kráte M2 na druhou T2 plus a tak dále až K kráte MN na druhou TN. No ale ještě nejsem v cíli. Já jsem zapomněl na tyto zbylé členy. Takže tady bude plus delta P0 T1. Z této závorky bude delta P0 T2. A z té poslední by bylo delta P0 TN. Tady, takto. Takže určitě tušíte, že to delta P0 můžu vytknout a tady mi zbyde T1 plus a tak dále až TN. Tak, co se tady dá udělat? Tak, rozhodně můžeme zde pokrátit proti jmenovateli, takže rozdělíme to vlastně na dva zlomky tady. Ten druhý zlomek se zkrátí proti jmenovateli a máme, že k kráte M1 na druhou T1 plus k kráte M2 na druhou T2 plus a tak dále až k kráte MN na druhou TN lomeno. T1 plus T2 plus a tak dále až Tn plus delta P0 se rovná vlastně z té střední hodnotě ztrát. Tak. A zkusme teďko z čitatele vytknout to K, čili ta úprava se dá udělat zase velmi jednoduše. Tohoto prvního zlomku můžu to K dát před závorku. Takže tady dám K a toto celé zbyde v závorce. A v tuto chvíli už to začíná být trošku zajímavé. Všimněme si významu toho čitatele. Zde. Se nám objevuje vlastně jakýsi moment, respektive jeho druhá mocnina. Aha, tak já bych to měl ještě vzít i s tím jmenovatelem. Tady se omlouvám za takhle. Takto a to K dáme před ten zlomek. Tak toto bude asi lépe zapsané. To je to přehlednější. Tak, toto má vlastně význam druhé mocniny jakéhosi momentu. A všimněte si, že ten moment bude mít stejné oteplovací účinky jako moment, jako ten náš časově proměnný moment. Čili zkusme mu říkat třeba moment ekvivalentní, označme ho M s indexem E kovo a vlastně vidíme, že K kráte druhá mocnina ekvivalentního momentu plus delta P0 se rovná ekvivalentním ztrátám. V případě tedy cizího chlazení. Já se tady můžu držet té střední hodnoty ztrát, bude to asi jednodušší. Tak. A ekvivalentní moment má vlastně stejný oteplovací účinek jako ten náš časově proměnný moment. Čili toto, co jsem dal do zeleného oválu, tento zlomek, představuje druhou mocninu takzvaného ekvivalentního momentu. Omlouvám se, možná jsem vás zmátl, není to přímo ekvivalentní moment, je to druhá mocnina tohoto momentu. A ekvivalentní moment tedy zavedu odmocninou z tohoto zlomku. Takže
zadefinujeme ekvivalentní moment. Ekvivalentní oteplovací moment. M ekvivalentní se rovná odmocnina z M1 na druhou T1 plus M2 na druhou T2 plus a tak dále až MN na druhou TN lomeno T1 plus T2 plus a tak dále až TN. A tento ekvivalentní moment má stejné oteplovací účinky jako ten náš časově proměnný. Pokud se budeme bavit o chlazení vlastním, tak děláme stejné úpravy, jako bylo u ekvivalentních ztrát. To znamená, v případě vlastního chlazení počítáme ekvivalentní moment podobným vzorcem. T1 plus M2 na druhou T2 plus a tak dále až MN na druhou TN T1 plus T2 plus až TN. Pouze doby, v nichž se stroj hůře chladí, to znamená doby stání, zkracujeme 0,5, takže pokud by například ta poslední doba byla dobou stání, tak bychom násobili tady 0,5. Pokud by zde například T1 byla dobou rozběhu nebo doběhu, případně chodu se sníženými otáčkami, tak bychom násobili 0,7. Takže stání se násobí 0,5. Rozběh a doběh 0,7. Tak, to je asi ve stručnosti všechno. Připomeňme si ty vzorce a na závěr pouze postup pro dimenzování motoru pomocí metody ekvivalentního momentu. Takže shrňme si teď dohromady všechny naše znalosti, které máme o ekvivalentním momentu. Nejprve potřebujeme vědět, zdali ten stroj pracuje se jmenovitým tokem. Takže pracuje stroj se jmenovitým magnetickým tokem. Pokud ano, tak je to ten dobrý případ. Můžeme dále dimenzovat. Pokud ne, tak by se museli udělat ještě další korekce, které zde vykládat nebudeme vzhledem ke složitosti této distanční výuky a nelze tedy uvedené vzorce bez dalších korekcí použít. Další otázka, kterou si musíme položit, je, jaké je chlazení stroje. Takže zjistíme druh chlazení. To může být tedy vlastní nebo cizí. A podle druhu chlazení vypočteme ekvivalentní moment. Takže další bod bude, že určíme ekvivalentní moment. Zde bych teda připomněl, že ty vzorce jsou velmi podobné, pouze v případě vlastního chlazení se při tom výpočtu zkracují ty doby stání, rozběhu a doběhu ve jmenovateli. No a následně srovnáme ekvivalentní moment, který jsme vypočetli, a moment jmenovitý. To znamená,
srovnáme. A moment ekvivalentní a moment jmenovitý. No a pokud je ekvivalentní moment menší než jmenovitý, tady bych asi řekl rozumně menší, to znamená, pokud představuje například 80% toho jmenovitého momentu, v krajním případě roven tomu momentu jmenovitému, tak stroj vyhoví. Pokud je to obráceně, to znamená, pokud nastala situace, že ekvivalentní moment je větší než moment jmenovitý, tak stroj nevyhoví. Stroj nevyhoví. Tak, jaké jsou vlastnosti této metody? Zkusme si je stručně tedy vypsat. Já začnu výhodou, ta je přesně opačná, než byla u ekvivalentních ztrát. Je jednodušší vlastně zjistit průběh momentu v závislosti na čase, než průběh ztrát v závislosti na čase. Tady si, milí studenti, uvědomte, že když máte motor, který pohání nějaký mechanismus, tak vlastně platí základní rovnice pohonu a tento hnací moment, ze kterého vlastně počítáte ten moment ekvivalentní, tak se rovná přímo momentu zátěžnému plus momentu dynamickému J krát D omega podle DT. Čili žádnou diferenciální rovnici tady neřešíte, pouze musíte zjistit velikost úhlového zrychlení v okamžiku rozběhu, případně elektrického brzdění. Takže zjištění průběhu momentu v závislosti na čase je poměrně jednoduché. Takže poměrně snadno se dostaneme k podkladům pro tuto metodu. No ale něco za něco přichází nevýhoda, která je značná, a to je relativně malá přesnost této metody. Takže jde skutečně o jakýsi odhad a je dobré, dokonce bychom řekli i nezbytné, aby zde zůstávala určitá rezerva. Čili pokud by vám například ekvivalentní moment vyšel 95% momentu jmenovitého, tak bych osobně ten motor nevybral, byste měli 95% momentu jmenovitého, tak bych já osobně tento motor nevybral, protože si musíme uvědomit, že tyto výpočty jsou zatíženy značnou chybou a musíme si uvědomit, že tady uvažujeme vlastně všude zanedbatelně krátkou dobu toho cyklu. I tato metoda vlastně vyžaduje, aby perioda toho pracovního cyklu byla mnohem, mnohem menší než oteplovací časová konstanta. Tak. A to je asi poměrně velká nevýhoda této metody, nicméně i přes tuto nevýhodu je tato metoda používaná. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.